Ahoj děti, na straně nadepsané nula plný obdelník pokračujeme druhým cvičením. Zadání, prosím, přečtěte. Počítej a piš. Tak takovéhle, on to vypadá jako pyramidy. Jsme ještě neměli, my jsme měli takové rozklady jenom takhle, že jo. No, takže ono se to asi bude dělat podobně. Tak, tohle je hlavička, tady jsou ruce a tady jsou dvě kolečka v téhle ruce a tohle to je jedno. Takže dvě a jedna a na to napíšu dohromady, že tam jsou tři. Tak, vy tam to budete psát a já tady mám číslo, tak to tam budu přesunovat. Tak, tady v té ruce, když se někdo postaví takhle, tak je tam jedna a tady je tak jedna. A když dám tyhle dvě dohromady, tak jedna a jedna rovná se dvě. Tak, a teďka tady nahoře tohle to smažeme, protože by nás to tam pletlo. Teďka tady máme, v téhle té ruce máme 3, 1, dva, tři. a tady máme dvě, takže nahoru dáme 5. Rozumíte? Ještě ne? Tak ještě jednou. Ještě ten druhý. Tady mám jednu, tady nic, takže tady ty ručičky. 1 a nula rovná se jedna. Tady nemám nic, tady mám jednu. A tyhle dvě ručičky směřují sem, 0 a 1 rovná se 1. Tak, tuhle pomoci smažu. A tady mám v tyhle ruce jednu, v tyhle ruce taky jednu. Takže nahoře 1 a 1 rovná se 2. Vyzkoušejte tu třetí pyramidu. Přerušte si video. Tak máte, tak ještě to ukážeme jinak. 2 a 0, tyhle 2, dáme sem 2 a 0 rovná se 2. A teďka zase ty druhé ručičky. 0 a 3. A ty ručičky směřují tady k té hlavičce. Rovná se 3. Zase si to smažu, aby se mi to tam nepletlo. 2 a 3. A ty ručičky směřují tady nahoru. A 2 a 3 rovná se. Pět. Tak, takhle jsem to vypočítal já. Podíváme se na řešení. Svítíme zeleně. Tak, je to tady na poprvé. Jestli vám to úplně nešlo, nevadí. Určitě se s, takovou, s takovýmhle typem cvičení ještě setkáme.